Jmenuji se Lukáš a lyžování je celým mým životem. Lyžování se věnuju od 3 let a zjistil jsem, že mě to baví čím dál tím víc a že se mi daří rychle zlepšovat. Jsem Lukyho máma, taky jsem od malička lyžovala a vím, že je to krásný, ale strašně náročný sport. S Luky máme takovou dohodu, že on bude makat na maximum, bude se učit a já budu vydělávat a schánět peníze. Jemu se daří plnit jeho dohodu. Vyhrál mistrovství republiky ve slalomu i v obřím slalomu. Na zahraničních závodech zajíždí do 10. místa. Dokonce se dostal na gymnázium v Jilemnici s největším počtem bodů, takže mi v každém směru dělá obrovskou radost. Mně se momentálně nedaří plnit to moje úkoly, protože kvůli covidu jsem přišla o práci letušky a zároveň s výkonností strašně stoupají náklady. Je potřeba tréninkovné 120 000 ročně, je potřeba koupit 6 párů lyží, což je dalších 100 000 a každý výjezd na ledovec stojí dalších 10 000. A Luky potřebuje lyžovat, já pro něj udělám maximum, ale momentálně jsme se dostali do situace, kdyby jsme potřebovali pomoc. Mým cílem je vyhrát mistrovství světa a dělám pro to úplné maximum. Od tréninku navíc, běhání v jakémkoliv počasí, až po kompletní přípravu lyží, jako je mazání a broušení, což je práce náročná, ale i ta mě baví.